5. června v Hvozdeckém areálu panovala sváteční atmosféra. Schylovalo se ke sportovnímu klání v Hvozdeckém desetiboji. Vážení sportovci, rok se s rokem sešel a já mám tu milou povinnost vás přivítat. Víte, na jakém ročníku? Nevíme. Na třetím ročníku Hvozdeckého desetiboje. A kdo přijel zápolit z Centra sociálních služeb Hvozdy OPS? Soutěžní družstvo. Družstvo sportu Slapy. Sportovní družstvo Stéblo Porodice. A zanedlouho se k nám taky připojí sportovci z domova Laguna Psáry, kteří trpělivě čekají na odvoz sem do Hvozdů. I sluníčko jsme si objednali. Jsme rádi, že jste přijali naše pozvání. A přejeme vám, abyste ten dnešní den prožili co nejlépe, abyste si zasportovali, abyste soupeřili čestně a přejeme, ať zvítězí ten nejlepší! Umělci z agentury Top Culture přinášejí oficiální vlajku soutěže. Sportovní moderátorka televize Nova Jana Adamcová zažehla symbolický soutěžní oheň. Umělci z agentury Top Culture naladili soutěžící ke špičkovým výkonům. Super! Super, Luci! Super! Jeden! Jo! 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 Jo
Přímo do šutru. Takže já ti ukážu. Tak vás volají nahoře. Paní Zubíková vás, paní Zubíková vás. Výborně, super. Ještě jdou, hele. Ještě jako já. Ještě jdou. Davide. Tak, pojď. Tady, Davide, pojď. Tak. No, jej. Výborně. Davide, pojďte, ote. Tak, výborně. Paní doktorko, kolikátý deseti boj už pořádáte se svými klienty? Letos je to už třetí deseti boj. A chtěl jsem se zeptat, kolik týmů nebo kolik klientů se zúčastňuje na tomto deseti boji? Stejně jako v minulých letech i letos se zúčastní 4 družstva. Jsou to klienti ze zařízení, které poskytují sociální služby, v našem případě pro lidi s mentálním postižením. Letos přijeli soutěžící z domova Laguna v Psárech, ze Stébla v Boroticích, sportu Suslapy a samozřejmě se zúčastní i naši domácí z centra služeb v Hozdy. Taková soutěž jistě vyžaduje určité finanční prostředky. Kde ty prostředky berete? Letos se nám podařilo získat prostředky na realizaci tohoto sportovní soutěže ze Středočeského kraje, konkrétně ze Středočeského fondu sportu, vzdělávání, volného času a primární prevence. Z tohoto fondu jsme získali prostředky ve výši 46 900 korun. Tato částka postačuje na pokrytí veškerých výdajů? V podstatě postačuje, my tam máme spoluúčast povinnou ve výši 2,5 tisíce korun, což mu zvládneme. Paní Gray, co dělá vlastně DHL tady na Hvozdech? DHL jezdí na Hvozdy potěšit klienty, protože máme strašně moc rádi, když se usmívají a mají z nás radost. A my si u toho odpočineme a rádi se díváme na jejich usměvavé tváře. A taky výborně vaří. A je to poprvé, co jste tady? Není to poprvé, jezdíme sem už několik let a jezdíme sem 4x do roka. Takže na paralympiádě jsme už po třetí, od té doby, co začala. A pomáháme, třeba děláme Mikuláše pro Hvozdy a pracujeme na domečkách a tak dále, co všechno je potřeba. Můžu se zeptat na druh vaší činnosti zde na Hvozdy dneska? Tak je to určitě sport. No, jak si to dokážu vysvětlit? Teďka tady je deseti boj, ale vy nejste klient. Klient nejsem, ale moje agentura Top Culture tuto organizaci podporuje finančně a máme tu čest velkou a taky velkou radost, že tady můžeme bejt a sdílet s klientama zážitky a užít si normálně sport. Je to častější aktivita, co tady děláte, anebo je to poprvé? Je to podruhé a musím se přiznat, že teďka podruhé jsme si to mnohem víc užili. Prvně jsme vlastně nevěděli, do čeho jdem. A podruhé, já jsem vyřízený. Já si myslím, že jsem si to užil ze všech nejvíc. Na prvním místě a zlatou medaili dostane domov Laguna Psáry. Pro Markétku Halašovou. Tak pojď. Děkuju. Gratuluju.
Pane radní, vy nejste poprvé na Hvozdech, je to tak? Ano, jsem tady podruhé a musím ocenit každoročně tu vynikající atmosféru. Na jednu stranu je tu vidět obrovské nadšení všech zúčastněných a na druhou stranu celý ten areál vyzařuje takový zvláštní klid a pohodu. Když mluvíme o tom areálu, ten areál je taky relativně potřebný k určitým opravám a tak dále. Jak můžete vy z vaší pozice eventuálně pomoci? Tak Středočeský kraj vyhlašuje každoročně fondy a na opravy areálu či na provoz je možné získat dotace právě z fondového systému. Navíc vyhlašuje speciálně i fond pro vlastně kulturu a obnovu památek, takže z toho se dá žádat i případně na kulturní akce nebo festivaly. Jak vidíte budoucnost takovýchto zařízení při, řekněme, spořivým programu kraje nebo nedostatku peněz? Myslím si, že kvalitní zařízení budoucnost určitě mají, protože jsou potřebná. A cesta úspor neznamená cesta škrtů toho, co je potřebné. Paní magistro, Hvozdy pro vás nejsou neznámá země. Kolikrát už jste to byla a jaký máte dojem z toho celého zařízení? Na sportovních hrách jsem již po druhé, ale samozřejmě už jsem se tady zastavovala několikrát i v minulosti. Dojem se zařízení mám vždycky velmi dobrý, protože je tady opravdu vidět, že jsou tady všichni klienti i zaměstnanci spokojení a že se Hvozdy prostě rozvíjí a dělají všechno nejlepší, hlavně pro své klienty. Takže když jsem zde hrozně, hrozně spokojená. Při takové chvále mě napadá ještě jedna otázka a to je, přeci jenom to zařízení trošku bojuje s financema. V jakém směru vy, ministerstvo, byste mohli být nápomocní anebo už jste? Ano, i já jsem dneska přivezla do Hvozd dobrou zprávu a přivezla jsem tu zprávu, že Ministerstvo práce a sociálních věcí poskytne Hvozdům investiční dotaci ve výši 1,5 milionu korun na to, aby si mohl vylepšit tady svoje odlehčovací služby, o které je tady velký zájem.